Já vás vítám dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Takže budeme se na ty aktualky rovnou vrhnout. Já se předem omlouvám, kdybych nějak kašlala, nebo mi přeskakovala hlas, nebo bych se furt nějak jako mručela a tak dále. Já jsem jenom nachlazená a jo, ale chci to pro vás natočit, takže se když tak omlouvám, kdyby to bylo nějaký nepříjemný, ale já se to budu snažit stříhat, takže kdyby to bylo dneska nějak to video víc jakože se stříhaný, tak znáte důvod. Tak a aktulky jsou teda takový, že byly předělaný nebo upravený tady ty cross country překážky, takže jsem začala právě z tohohle důvodu tady. A moc velký teda rozdíl to upřímně není, takže doufám, že jsem na správném místě, že jsem to nepochopila špatně. A je nový koník teda, který vypadal, že bude jednorožec, nebo já no, já se ještě neviděla, každopádně je ve vánoční vesničce, takže se tam rovnou půjdeme vrhnout, ať nezdržujeme. Tak, potom v té vesničce byly přidané hvězdičky, prostě hvězdy klasicky, které jsou schované různě po mapě, takže to nevím, jestli stihneme nějaký najít, je jich tam 6 a někde tady má být ten koník, přesně tamhle ten, na kterém už tady slečna jede. Já se kouknu, kolik mám peněz, uvidíme, se ho budu kupovat, jestli se mi bude líbit nebo tak. Jestli ne, tak, tak si ho kupovat nebudu logicky, tady už na něm dost jako jezdí. Ok, ten hlas mi hodně přeskakuje. Napadlo. Já jsem se zblázila. Ok, dobře, prostě tady lítej soby, to je teda koně, to je život asi. A tady už teda vidím, to hrozně špatně se mi fakt mluví. Já jsem chtěla dát teda jako streamit, že bychom hledali ty hvězdy, ale nevím, jestli by vám vadilo to kašlání a tak. Proč? Proč to je tak špičetý? Já jsem myslela, že to je unicorn, někdo říkal, že bude ve Star Stable unicorn. Každopádně... Proč to nemá na hlavě? To je, kdyby měl gel na hlavě a prostě úplně si to uhňácal a... Ok. musím říct, že ten koník je dost roztomilej. Takže... chceme si ho kupovat, nechceme si ho kupovat... To je těžký. I don't know. Co vy? Koupili byste si ho nebo chcete si ho koupit? Ten koník tady bude, můžete si ho koupit, dokud bude vlastně jakoby vesnička. Která nevím, dokdy bude. Každopádně je fakt jako roztomilej. A když tak zdravím tady v okolí, tak je tam kašel, mě fakt zabije. Má hrozně roztomilý očička. A je teda švéd, mi připadá jako stavově. A nevím, se kouknu. Jorvik Wild Horse, jasný. Zbarvený omrzlý kuň, který se transformuje v modrého krošáka. Tento kuň má jako jediný odolnost vůči mrazu. Jorvik Wild, jasný, no. Tak jako ještě logicky, je to mrzlej kůň, že jo, ještě aby ne. No, takže to je to. A já furt nevím, jestli si ho mám koupit nebo ne. Když tak ho teda koupíme na streamu, jestli nějaký bude, každopádně fakt netuším. A já se omlouvám, že teďko na konci nejsou videa, ale prostě v tomhle stavu se mi úplně třeba nechce točit The Walking Dead, což je v podstatě i nemožný, protože prostě to kašlání mi tam nebude jít stříhat, protože mi nejde natáčet na dvě zvukové stopy, což nechápu proč, ale prostě nejde. A nevím, no, takže. Takže tak, ale jakože je roztomilý, je hodně roztomilý a budu o něm uvažovat, každopádně teďkon si ho asi kupovat úplně nebudeme. A já se kouknu, co tady ještě máme. Nový ikonky by měly být na mapě, tak to jsme úplně jako nevychytali, když jsme zrovna tady, ale nový ikonky by měly být prostě. Tak nevím, no. Nevidím moc úplně rozdíl, takže se omlouvám, jestli něco přehlížím. Což je určitě možný, takže tak. Vidím hvězdu, nice, pink, já tu hvězdy teda zkusím najít, takže tak, já doufám, že ve škole teďko nemáte moc věcí a že už nějak tak jako půjdete do toho relax módu před těma Vánocema, každopádně u nás je to takový složitý, protože u nás je to takový, že se řekne, že budeme psát z testu, my tam přijdeme a najednou se to jako učitelé rozmysleli nebo uvidí, že to jako neumíme, takže nepíšeme. Dneska jsme měli psát prostě z dějepisu a z chemie a nepsali jsme z vůbec ničeho, takže prostě, ok. Půjde mi tam vylíst nebo nepůjde? Netuším.
Nicméně tady ty aktulky asi nebude. Tady ty aktulky byly hrozně takový krátký, kratičký. Já přemýšlím, to je asi prostě všechno. Já vám tady asi ty hvězdy úplně hledat nebudu, že si spíš najděte sami, protože si myslím, že by to bylo takový těžký a může si to najít každý, takže když tak asi tak, no. Já nevím, jestli to tady někde vidět na té mapce. Na mapce a otevřu tohle. Na mapce. Vlastně na té mapce už to není vidět, blbnu, já jsem starý souhráč. Tady. Tady. Winter Village, jasný, no. Takže máme tu šestou nějakou. OK. To je hezký, že ty jsou i očíslovaný, že když třeba hledáte určitýho videa. Takže víte, jaká to bude, což je docela fajné. OK, vůbec mi nedošlo, že je ten novej race, no úplně jsem to přehlídla, takže se omlouvám a jdeme si ho ještě zajet. Já vám to střížnu ještě před tím koncem, ale já jsem to prostě vypnula, protože jsem myslela, že nic jiného není. Pač jsem to úplně zapomněla na to, že takovýhle race je. Je to teda nějaký nový race, takže si ho prostě projedeme. A moc se omlouvám, že jsem na to zapomněla, naštěstí mi to došlo ještě před střihem. Že jsem zakoukala na ten soupis těch aktuálek a říkám, a fakt bylo jako jenom tohle. Takže aspoň tak, jasně, zopakuj to, aspoň tak, přesně. Proč je tam velký? OK, I'm done. Dobře, jdeme. To je zajímavý, jak projíždíme i tou vesničkou. To je hezký náhodou, to se mi líbí. Nahoj, skřítku. Já musím do něj kopnout? Nebo co? Počkat, co? Halo? Ne, nemám do něho kopat. Tak já jsem moc morbidní. Utíkej. Já jsem moc morbidní, abych do nich prostě strkala. Dobře, tohle jsem si zasloužila. To bylo zasloužené. Dáme si tedy další pokus. Ale do tam toho strčit šlo, tak pardon. A neviděla jsem na mapě, že tam kam mám je dál a ono to ani neukazuje, tak to by leco vysvětlovalo. To stříhat tejto video bude fakt radost. I love it so much. Pojďme teda. Nevím, jak to je dlouhý ten race, uhněte. Nevím, jestli přesto máte skákat, ale prostě jsem přesto skočila. Protože koukni na něho, jakože narazíš, vidíš? A tady nemůžeš. Aha, a tady projedeš a máš jinýho sobíka. To je hustý. Aha, už chápu, proč tady ty lidi lítali, oni nelítali, oni jezdili race, I get it. Jakože oni lítají, ale prostě... Co do mě strkáš, bracho, nestrkej. No okej, tady asi přepadnu. Máme jet tudy. Tudy máme jet, ne? Jo, dobrý, jdeme, oni tady do mě jenom strkají. Vánoční hvězdička, o. A tady hačneme dolů, jo. Okej. Nevadí, tak dojedeme ten race teda. A pak to ukončíme to video, protože už to bude všechno. Doufám, že to je teda všechno a na nic jsem nezapomněla. Omlouvám se, když tak. Já jsem tady zavřela psa. Život je krutý tady natáčet. Fakt jo. Já natáčím, mamo. OK, nevadí. Tak. Dojeli jsme to. Dobře. Takže tohle byl teda ten race, který jsem vynechala a teď už se můžeme vrhnout asi na konec videa, protože už tady doufám, že tady nic není a nic jiného jsem nezapomněla. No a jelikož já jsem antitalent na hledání těch hvězd a tak to nechám spíš na vás, když tak se na to kouknu na streamu. Omlouvám se, že to videjko bylo taky kratší, ale přece jenom pro mě je to dobře, protože potřebuji šetřit svůj nádherný hlas, kapa. Ale musím fakt jakoby asi, nevím, ani to asi nebude příjemný poslouchat můj hlas takovýmhle stavu. Kort ještě stříhání to kašláníčka a tak. Takže já doufám, že se vám tady ty aktulky líbily, že se vám líbilo i tady to video. A můžete mi napsat váš názor, co si o tomhle koni myslíte. Myslím si, že je to zajímavý kůň, každopádně je to prostě Jurvik Wild Horse, což o tomhle se spekulují, nebo když se říká, prostě hodně hráčů vám řekne, že to nemají rádi tady to plemeno, protože je to prostě divný, nebo ne divný, prostě jakoby do té hry to nesedí, že jo, a je to jakoby magický, nebo tý hře jako magie, ale že to tak jako vybočuje, takže proto ty lidi úplně jako to nemusí, každopádně mě tady ty koně úplně nevadí. A třeba do téhle vánoční vesničky se to dost hodí, takovýhle koník, takže pro mě se to líbí a možná si ho jednou koupím, ale teď koncem úplně do toho nechce, takže tak a já děkuji, že jste se koukali, já se třeba rozloučím a zatím čus!
soul.